Dobrý den. Hostem dnešních otázek a odpovědí je náměstek hejtmana Libereckého kraje Marek Pěter. Dobrý den. Dobrý den. A mluvit spolu budeme o soutěži na úpravu okolí krajského úřadu. Proč jste se ji rozhodli vypsat? Architektonická soutěž, kterou jsme vyhlásili, tak je pro nás tím nejlepším způsobem, jak získat co největší počet návrhů od neukončené množiny architektů. My jsme rozeslali na 3 500 architektům podmínky této soutěže. Vytvořili se k tomu webové stránky a je to jeden z těch nejvíce transparentních způsobů, jak najít architektonické řešení pro nějaké kultivaci nebo pro nějaký záměr. Tak lidé, kteří jsou z Liberce nebo krajský úřad navštívili, tak ty problémy asi vidí na první pohled, protože jsou opravdu viditelné. Ale pro ty neliberecké nebo nepravidelné návštěvníky krajského úřadu, ty hlavní problémy, které mají architekti vyřešit, jsou tedy jaké? Zadání bylo to, že chceme odstranit dvě havarijní lávky, které jsou majetku Liberce, a chceme vytvořit nový přístup ke krajskému úřadu, čili přemostění řeky Nisy. Je to také kultivace koryta řeky a potom je to vlastně řešení území od, řekněme, sídla chráněné krajinné oblasti Jizerské hory, kde je zatím šervu, který bohužel ta přezdívka je k tomu, jak asi vypadal. Nám se podařilo s městem Libercem vyjednat jeho koupy a vlastně udělali jsme první opatření, že jsme odstranili nebezpečné předměty, byly tam panely, byly tam různé jámy, odstranili se odpadky, které tam byly, udělal se výřez všech suchých stromů a klestí a provedla se tam první výsadba nějakých květin. Čili od toho území vlastně po celou parkovací plochu k Evropskému domu až k obchodnímu domu Flora a zakončen bude na druhé straně vlastně parkem, který už Liberecký kraj má ve svém vlastnictví. Chceme toto architektonickou soutěží vlastně zkultivovat a zatraktivnit celý tento veřejný prostor, včetně členění nebo řešení dopravní otázky, protože zde je to o návštěvníkách krajského úřadu, kteří přijdou pěšky, kteří přijedou na kole a automobily, takže potřebujeme vyřešit celé dopravní spojení. Když se o architektonickou soutěž na autobusové nádraží nedávno pokoušel Liberec, tak jsem z toho získal pocit, že architektonická soutěž není úplně triviální záležitost ani levná záležitost. Proč jste se rozhodli touhle cestou? Já si myslím, že to je v dnešní době a u veřejného subjektu by to mělo být nějakým základem, že pokud něco vytváříme, nějakou hodnotu a dávají se do toho veřejné prostředky, takže by to mělo být odborníky posouzeno a ne pouze, řekněme, komisí, která, co si budeme povídat, ve veřejných zakázkách vždycky většinou zvítězí ta nejnižší cena a ta odborná část není až tak řešena. Za to architektonické soutěže sedí nezávislí experti, architekti, kteří posuzují ty jednotlivé návrhy a najdou nám vlastně řešení nebo pořadí těch řešení, které má největší význam z pohledu toho území. A je to, může se stát, že se právě převáhne i ta odborná část, převáhne, řekněme, tu politickou část, která řekne, no je to krásné, ale my jsme si to představili jinak. Co je tedy konkrétně úkolem soutěžících? Úkolem soutěžících je, nebo když jsme definovali přímo tu větu, tak je kvalitní a atraktivní veřejný prostor. Do něhož bude integrována zeleň a řeka a nabídne zároveň dostatečné množství parkovacích míst. Tak a ta integrace řeky bude vypadat jak? Protože Nisa tady protéká korytem, vlastně celým Libercem protéká to s hlubokým kamenným korytem. Existuje třeba varianta, že by k ní, já nevím, byl přístup, tak aby se v uvozovkách někdo mohl osvěžit ve vodě. Řeka je samozřejmě důležitý faktor v každém městě, pokud se vyskytuje, a pak záleží na tom, jestli město dokáže využít ten potenciál a jaké jsou k tomu podmínky. My v rámci té soutěže jsme dali na webové stránky všechny stanoviska těch orgánů, čili i Povodí Labe, který je správcem toho vodního toku. Tím, že to je i protipovodňová ochrana, tak nemůžeme zasahovat, že bychom najednou dělali zesvahování břehu nebo nějaké další úkony. Ty podmínky byly rozeslány v rámci té technické soutěže. Uvidíme, kdo se s tím jak popere, kdo jak vymyslí třeba zpřístupnění toho prostoru. V současné době ta řeka je daleko čistší než v minulosti, čili není důvod k tomu, aby ta veřejnost nemohla se tam přijít osvěžit. Na druhou stránku je tam v současné době ještě umístěn teplovod, kdy teplárna plánuje sice jeho vymístění, ale není to tak, že by to bylo v letošním roce. Tak říkal jste, že architekti mají také vyřešit dopravu a parkování. To parkování je nějak kvantifikované, protože už teď je tady celkem tahanice o místa. Přesně tak. My jsme vlastně
dělali průzkum nebo vytvořila se studie, kde se vypočítával potřebnost parkovacích míst při fungování krajského úřadu, Evropského domu a ještě podnikatelské inkubátoru, který plánujeme. Celková potřeba 360 parkovacích míst. S tím, že nechceme udělat to, aby se zabrala veškerá plocha, vlastně vytvořilo se 360 míst, tady jsme to vyasfaltovali, řekli jsme, máme hotovo. Naopak chceme co nejvíce zeleně a počítáme, že by zhruba 200 parkovacích míst se mohlo někde promítnout v parkovacím domě a ty ostatní by se mohly řešit v tom terénu. Samozřejmě řešíme už i parkovací místa pro nabíjení elektromobilů a další věci. Tak ty jste říkal, že se bude stavět parkovací dům, což jsou, taky to mám někde zasuto v hlavě, spíš stovky milionů než desítky milionů, obvykle u ceny, ale vy počítáte dohromady s náklady nějakých 70 milionů, tak to je nějaké kouzlo, kterým se vám to povedlo? My s tím, že jsme na celé soutěži od začátku spolupracovali s Českou komorou architektů, tak předsedkyně komory vlastně nám poslala variantní řešení jednotlivých parkovacích domů po celé Evropě s výrazným efektem jakoby umístění zeleně v tom parkovacím domu a udělali se zprůměrování nějaké ceny. Tím jsme dospěli ke snížení těch nákladů, než jsme předpokládali, kdybychom dělali parkovací dům jenom jako jeden objekt technologií, kterou jsme mysleli, že je vhodné. Takže samozřejmě uvítáme i to, když architekti nám navrhnou řešení, které nám sníží očekávané náklady. Tak cenu už jsme říkali, kdy bude hotovo. Odborná porota zasedne v září letošního roku, kdy nám přijdou návrhy, potom se vyhodnotí, spustí se jednací řízení, kdy se uzavře s vítězem vlastně dohoda o vypracování projektové dokumentace a potom nastanou kolečko papírování, čili dohledávání různých povolení a tak dále. A očekáváme, že zahájení by mohlo být v roce 2019. Marek Pěter byl hostem dnešních Otázek a odpovědí. Děkuji, nashledanou. Také děkuji, nashledanou.